Príjemné predpoludne. Som nesmierne rád a som šťastný, že po odznení tej ranej detoxikačnej triažky môžem predstaviť svetového spíkra, človeka, ktorý je ekonomom, filozofom a zároveň aj vysokoškolským učiteľom, a nie je to nikto iný ako Tomáš Sedláček. Dovolte mi, priateľa, vzhľadom na to, že je to speaker, ktorý je na Energofore prvýkrát a toto publikum nevie vlastne, s kým má tú česť, tak ja vám v krátkosti vysvetlím pár zaujímavých headlinov zo veľmi pestrého a bohatého životopisu Tomáša Sedláčka. Tomáš Sedláček sa narodil v Prahe, ale vyrastal vo fínskych Helsinkách a študoval v Kodani. Po ukončení štúdia v roku 2001 ako 24-ročný pôsobil ako ekonomický poradca pre českého prezidenta Václava Havla a bol s ním až do konca jeho funkčného obdobia. Zároveň pripravoval rôzne prípadové štúdie pre americké univerzity Harvard a Georgetown. V roku 2004 a 2005 neskôr pôsobil ako nezávislý ekonomický poradca pre místopredsedu vlády Bohuslava Sobotku a bol spoluautorom a tvorcom reforiem v oblasti ekonomie pre fiškálnu, dôchodkovú a zdravotnú reformu. Popri tom zároveň pôsobil pri rokovaniach, vyjednávaniach v prestupovom procese vstupu Českej republiky do OECD a samozrejme aj do Svetovej banky. Neskôr v roku 2006 získal štipendium na Yale univerzite, tzv. Yale World Fellow 2006, a Yale Economic Review ho kategorizoval ako za jedného z piatich najperspektívnejších ekonomov, ktorý sa v tom čase pohyboval na americkej pôde. Jeho veľká časť kariéry neskôr pokračovala v bankovom sektore, kde pôsobil ako hlavný ekonom a stratég pre Československú obchodnú banku v Prahe. Zároveň popri tom bol aj členom Národnej ekonomickej rady vlády a pôsobil aj ako poradca pri tvorbe programu Svetového ekonomického fóra v Davose a zároveň bol aj poradcom, keď viedol Európsku komisiu predseda pán Barosa. Čím sa ale predstavil Tomáš Sedláček? Čím otvoril dvere do sveta? Bola to jeho kniha Ekonomia dobrá zla, ktorá vyšla v roku 2009 a stala sa okamžite svetovým bestsellerom, bola preložená do 22 jazykov sveta a od tej doby je Tomáš Sedláček svetovým speakerom na rôznych svetových fórach a podujatiach. V súčasnej dobe Tomáš Sedláček pôsobí na Karlovej univerzite, zároveň v roku 2020 sa stal autorom anglického podcastu Czechmate, je pravidelným prispievateľom, tzv. Sloupkažem pre Hospodárske noviny, a je to vynikajúci zábavník a rečník. Dámy a páni, privítajte Tomáša Sedláčka. Ďakujem. Tak. Dobrý den, dámy a pánové. Jsem si vlastně uvědomil, že jsem sloužil pro Václava Havla, který byl i vaším prezidentem. A pak jsem pracoval v Československé obchodní bance, i když už nebyla federace. A ještě navíc moje mamička je odtělto z Handlovej, čiže já jsem taky Čechoslovák. Mamička dostala potliesk, čiže budem hovorit po slovensky. Radšej nie, budem hovorit po anglicky. Budem hovorit akože všetkými týmito jazykmi narazky. Tak. Takže vážené dámy a vážení pánové, moji milí kolegové, předstupuji před vás s náročným, komplexním a vysoce důležitým tématem, které se týká celého lidstva a konec konců celé i naší planety. Předstupuji tedy před vás s hlubokou pokorou a touhou, abyste z dnešní konference odešli občerstveni, povzbuzení a mou snahou je nabídnout vám takový pohled, který bude pro vás nový, originální a zároveň pevně věřím, že v tomto marazmu i optimistický. Dneska asi víte, že je pátek 13. Pro ty, kdo to neví, tak jsem to napsal na PowerPoint.
ale přesto si myslím, i když to téma může se zdát strašidelné, tak já se pokusím z toho pátku 13. udělat dostatečně radostný den na to, abyste si večer mohli pustit nějaký fiktivní horor, nikoliv reálný. Tak, jedeme na to. Tak já bych udělal takovou rekalibraci. Tady to je nejkratší povídka v dějinách historie. Je od našeho France Kafky a obsahuje jenom jednu jedinou větu. Toto téma, nebo tento příběh patří zároveň mezi nejsložitěji pochopitelné Kafkovy eseje, což už samo o sobě je celkem výkon. Nicméně po přečtení, zase na druhou stranu je to krátký, na druhou stranu po přečtení tohoto příběhu jistě sami vidíte, že se na tuto konferenci hodí jak prdel na hrnec, jak se říká hezky česky. Já to pustím ještě jednou na konci, pak doufám, že už bude srozumitelné, o čem Franz Kafka hovoří. Já bych se chtěl nad tímto tématem zamyslet z pohledu celé ekonomiky, z celého lidstva. Já jsem něco mezi ekonomem a filozofem, už jenom kvůli tomu, že je tam taková celkem zajímavá terra nova, protože toto téma moc lidí nedělá. Ale skočíme do toho rovnýma nohama a v průběhu té konference, toho mého příspěvku, zkuste sledovat tři roviny bytosti nebo bytnosti. Jedno z nich je tělo, to je hmota, židle, stoly, voda, vaše tělo, ponožky, vlasy, oči, traktory, brambory. To jsou ty části entity, které se skládají z atomů a můžete je najít na periodické tabulce prvků. To je taková nejbanálnější realita, jak se říká hezky česky, je to jasný jako facka, když jedna hmota narazí do druhou, tak to bolí. Pak je tady rovina duše, to je tady takový, když máme toho pátek 13., tak tady to je duše, co to je, hrad? Duše malého hradu, to není ten hrad, ale je to jeho duše, je to jeho esence, je to jeho plán, je to jeho struktura, která sama o sobě nic neváží, není tvořena z atomů, není exkluzivní v časoprostore, jako třeba tělo, když je na jednom místě židle, tak na tom stejném místě nemůže být slon. Tohle u duše neplatí, jestli si můžeme probrat ještě nějaký další duše, tak třeba organizační struktura vaší společnosti je duše, jízdní řád, ale i třeba peníze, matematika a konec konců jazyk. To jsou všechno duševní entity, které jsou reální, které skutečně existují, dokonce organizují hmotnou realitu, ale nejsou exkluzivní v časoprostoru. Jednička je na stejném místě, kde je dvojka, a plus je na stejném místě, kde je mínus. A duše je nekonečná, tělo je konečné, duše je nekonečně dělitelná, tělo narazí na Planckův rozměr. No a pak je tady třetí element, vychází z hegeliánské filozofie, já bych raději použil německé slovo Geist, Weltgeist, který není tak ezoterický, nic ezoterického se teda dneska dít nebude, nebojte se. Duchem se myslí smysl, poslání, a na rozdíl od duše, duch není analyzovatelný, není strukturovatelný a není vůbec dělitelný. Nemůžete někoho milovat na 92%. A ten duch je něco, co nás táhne kupředu, něco, o čem hovoří John Maynard Keynes, když mluví o animal spirits, je to co vás ráno budí, to, co vás ráno táhne. Takže třeba příkladem dnešního dne, tato konference má tělo, máte tady nějaké rohlíky, máte tady nějaké židle, máme tady fyzické těla, což jsme během covidu neměli. Duše je organizační struktura, no a duch je moje prezentace. Protože to neděláme ani pro ty rohlíky, ani pro tu organizační strukturu, ale nejen teda moje prezentace, ale všechny prezentace, proto to tady vlastně děláme a ty prezentace jsou nedělitelné, takže
Jdeme na to. Dalším příkladem je třeba mobilní telefon. Mobilní telefon se skládá z těla, které váží 129 gramů, pokud máte iPhone. A hodnota toho materiálu, když z toho vytáhneme baterku, je $1. Soul, ta nehmotná komponenta vašeho kamene, to je de facto kámen, který byl mlácen jinými kameny, narvali jsme do něj energii, zase jiný druhy kamenů, aby jsme do něj narvali lidskou duši tak, že se vám často zdá, že mluvíte s mámou, když mluvíte přitom s kamenem. No, příště, až budete mluvit s mámou, tak jenom upozorňuji, nemluvíte s mámou. Mluvíte s tímhle, zní to jako máma, směje se to jako vaše máma, ale vaše máma v té místnosti není. No a duší nebo duchem toho mobilního telefonu je člověk. Bez člověka ten mobilní telefon bude furt mobilním telefonem, bude mít nějakou váhu, bude v něm software, ale nebude mít žádný smysl. Nic z toho, co jste v životě viděli, nemá bez člověka smysl. Pokud jste se narodili ve městě, tak jste se narodili do umělého světa, podívejte se kolem sebe, konec konců tady není nic přírodního, možná venku, ale tady je všechno, jenom dává smysl, jenom když je tady člověk. Židle bez člověka nemá vůbec žádného ducha, nemá žádný smysl a žádná jiná část přírody židli nevyužije, leda k jídlu. A je úplně jedno, jestli jsou to varhany, dřevo nebo židle, červotoči se k tomu chovají. Prostě ty vidí jenom to tělo. Nevidí tu organizační strukturu. Tak, a teď už ekonomice. Proč to všechno říkám je, protože z mých studií, ze kterých se vám tady budu snažit udělat takový hodinový nebo 45-minutový výcuc, dnešní ekonomika, třeba česká nebo slovenská, už je ze 70% duše. 70% slovenského HDP, nebo téměř 70% slovenského HDP, jsou entity, na které nelze zaťukat. Bankovnictví, pojišťovnictví, organizování konferencí a konec konců i váš obor je těžko se na to ťuká. Když se podíváte na nejhodnotnější firmy na americkém trhu podle S&P 500, tak někdo si dal tu práci, že spočet, kolik procent výrobku a ceny je hmotných a kolik je nehmotných. Takže my už de facto jsme se přestěhovali z hmotného světa do světa nehmotné hodnoty. Pro vás, protože jsem tušil, že jste technicky a matematicky nadaní, tak jsem to dal do takové, ne rovnice, ale tělo, duše je derivace těla a duch je derivace duše. Jo? Tak. Já začnu začátkem všeho, protože na to máme 45 minut, tak si to můžu dovolit. Na začátku byl velký třesk, kde jste mimochodem všichni fyzicky byli přítomni, protože každý atom, který dnes tvoří vaše tělo, tak tam fyzicky přítomný byl, takže až se vás někdo bude ptát, kolik je vám let, tak můžete říct 13,7 miliard plus nějaký drobný, který už nikdo nebude řešit. Takže na začátku tady byl velký třesk a pak vzniknul vesmír, vznikla existence, vznikla hmotná i nehmotná komponenta, která byla extrémně chudá, nebylo tam vlastně vůbec nic. Když se vrátím k té periodické tabulce prvků, tak prvotní vesmír několik set milionů let, zřejmě 800 milionů let, vypadal takhle. Byl tam jenom vodík, helium, stopové prvky lithia a několik málo dalších náhodně vzniklých kvantových prvků, ale nebyly žádné planety, nebyly žádné slunce, nebylo žádné světlo. Bylo to takový primordiální chaos, který byl bez duše, který byl jenom čistá. Takhle vypadá hmota bez duše. Jestli jsem to správně vystihl, to je můj oblíbený slide, protože je na něm všechno. No a pak se něco začalo dít a vesmír se začal jakoby vlivem neviditelné duše, v tomto případě fyzikálních zákonů, tvarovat do složitějších a složitějších komplexnějších struktur. Pro nás ekonomie na tom zajímavý to, že bohatnutí není vlastnost ani Slovenska, ani kapitalismu, ani lidí. Bohatnutí je vlastnost vesmíru.
který bohatnul dávno, dávno předtím, než jsme se tady objevili my, ekonomové, nebo my, lidi, kteří používají peníze a bohatství. My lidé jsme dali bohatství úplně novou dimenzi, ale k tomu se dostaneme asi za 13 vteřin. My jsme tady, to asi tušíte, tady na té planetě je jediná planeta, o které víme, kde se stalo, to je ona. A my jsme zrovna teď tady, pohybujeme se rychlostí několika desítek tisíc kilometrů za hodinu, jenom tím, jak sedíte, tak letíte touhle rychlostí. Další poznámka pod čarou, nemá cenu kupovat si rychlý auto. No a tady na té planetě se stalo něco, co se zatím nevíme o tom, že by se stalo někde jinde. Opět, jakoby samo od sebe, vlivem jakési vnější duše, ať už je to, jsou to fyzikální zákony, anebo dokonce ducha, podle Hegla, ostatních filozofů a konec konců i naší evropské víry křesťanství, vznikl život. Tato buňka je komplexnější než celý vesmír dohromady. Takže tady na téhle planetě máme takovou zvláštní ostrůvek, kdy se zrodil život, který sám o sobě vyrostl do neskutečného bohatství tvorů. Takhle vypadá naše flora a fauna v současnosti. Jsme na nejbohatší, několikrát se stalo, že život byl trošku sražen ke kolenům, ale v současnosti jsme na nejbohatší formě množství života nebo komplexity života, která kdy na této planetě byla. Není potřeba říkat to, že máme asi 12, kdybychom si dali období vesmíru do 24-hodinového času, tak vznik mamos, cicaucou, je otázka posledních 12 vteřin. Z čehož můžu vydedukovat jenom jedno, že jsme na úplném začátku. Lidstvo se teprve zrodilo. I ten velký třesk, máme pocit, že to bylo něco, co bouchlo a pak se to usadilo. Ne, to furt, ten třesk furt letí. A dokonce rychlejší a rychlejší rychlostí. Z toho můžu velice jednoduše usuzovat, že ta party se teprve rozjíždí. Jsme na začátku. No a pak se stalo ještě něco dalšího a já to teda, mnozí filozofové, když to trošku zjednoduším, to berou tak, že jsme byli zvířata, který najednou posednul duch, který je začal nutit dělat hrozně divné věci, například se oblíkat a pořádat konference. Představte si, kdyby se taková opice opila, tak by podle mě dělala tohle. A jeden z nás bude mluvit a všichni ostatní budou dávat pozor a budeme se bavit tím, že tady budeme vlnět vzduchem a tenhle bude mít červenou kravatu a tenhle bude mít zelenou a žádnou. Mohlo se to stát pelikánům, mohlo se to stát žížalám, možná se to stalo delfínům, ale jediný tvor, o kterým víme, že se to stalo skutečně, jsme my lidi a začali jsme se od té doby chovat nepřirozeně. Lidská bytost je jediná bytost, která je přirozeně nepřirozená. Jste tady všichni dospělí, tak můžu dělat jeden takový praktický, trošku přisprostlej pokus. Tady v té místnosti je dost tepla na to, abyste tady všichni seděli nazí. Proč jste oblečený? Styděli byste se, jo? Takže to je, děkuju, to i v Bibli takhle je, že Adam s Evou se oblíkli do toho listu ne kvůli tomu, že by jim byla kosa. Říkáte taky na Slovensku, že je kosa, keď je zima? Ale protože, takže důvod k vlastnění externích věcí je psychologický, nikoli biotický. A vy tady sedíte oblečený podle mě kvůli tomu, že byste se cítili velice nepřirozeně, kdyby bylo vidět vaše přirození. Kdybyste byli, jako jste byli při rození. Takže se cítíte, a já teda taky, vohodně přirozeněji, když je na mě kůže z nějakého prasete asi, nevím, kterýho ani nevím, jak se jmenuje, a na sobě mám kůži od nějakého Nilse. Takhle je nám líp a je to konec konců hezky vidět i na tom, že my jsme, když nás posed ten duch, tak ta opice, já z ní udělám ženu, aby to bylo genderově neutrální, šla a začala posedávat další věci svým duchem a první věc, co posedla, byl šutr, takže na ulici,
V trávě ležel šutr, který si tam šutroval a byl spokojený a nic neřešil. A najednou ho popadne, jako kdyby nějaký duch, a začne si jim dělat hrozně divné věci a on trochu netuší, která bije. A my jsme se stali víc člověkem s tím šutrem v ruce. My bychom byli méně člověkem, kdybychom byli přirození. My bychom byli méně lidmi, kdybychom byli nahatý a kdybychom neměli věci kolem sebe. Takže my jsme začali posedávat tím naším duchem ostatní entity, až jsme de facto nebo ještě tam nejsme, ale vlastně jsme posedli velkou část hmoty, která je na povrchu této planety. Posedli jsme je tak, že se s ní udělali židli, takže jsme z toho udělali mobil a tak dále a tak dále. Opět, všechno věci, které dávají velký smysl nám jako lidem, který toho ducha máme, ale bez lidského ducha lidský oblečení nemá žádný smysl. Já to chci demonstrovat i na filmu, schválně, kdo to poznáte, takhle to začalo, to je Space Odyssey 2001, Space Odyssey, Stanley Kubrick, takhle jsme vypadali před jako dávno, někteří z nás si to nechávají. No a pak tam Kubrick najednou do toho filmu, tenkrát, když jsme se na to dívali za mlada, tak jsme nikdy nechápali, o co jde, takový divný shooter, dneska víme, že to je tablet, který podle mě reprezentuje toho ducha, a najednou ty opice se začaly chovat hrozně divně a začaly posedávat v tomhle tom případě kost. No a teď, abych to zrychlil, protože nemáme dva semestry, tak to si použiju stejný. To je nejslavnější střih v dějinách kinematografie. Ta opice vyhodí takhle tu kost a z tady toho se prostřihne na tuhle tu hvězdnou nebo vesmírnou loď a ten střih je 4 miliony let dlouhý. Tak my to dneska uděláme s téměř 14 miliardami let. No a teď už se dostáváme pomalučku, polehučku k naší civilizaci. Já jsem dlouho hledal co možná nejdelší HDP na hlavu a našel jsem to zhruba k narození Krista. Vy tady nevidíte, tam nic není. Tam je nula. No a takhle to vypadalo předtím taky. Žili jsme jako zvířata trošku líp. A až potom, zhruba někde tady, na konci středověku, se začalo dít něco strašně divného a vylítli jsme takhle exponenciální řadou, jako kdybychom tady měli takový malý velký třesk. A na tohle období se zaměříme, tady to už je teda moderní doba, to už je od roku 1000. A tady kolem roku 1800, tady píše Adam Smith Bohatství národů, a od roku 1800 jsme vylítli jako civilizace, zejména západní, k takovým dimenzím bohatství, o kterých se v tomto vesmíru pravděpodobně nikdy nikomu ani nezdálo. Já bych to tady chtěl ještě demonstrovat hezky tím, jestli to bude fungovat. Bude to fungovat, pánové, máte velkou pochvalu. V roce 1820, což není zas tak dávno, to je nějakých 6-7 generací, byla nejbohatší část světa chudší, než je dnešní subsaharská Afrika. Jak jsme to udělali? Udělali jsme to tak, že jsme jedli tyhle věci. A z těchto věcí jsme postavili například tohle. Takže jeden z hezkých příkladů, jak vidět naše neskutečné zbohatnutí, je ne měřit to penězi, ale měřit to jednou hodinou umělého osvětlení. Kdybyste se narodili v Babylonu, tak byste na jednu hodinu umělého osvětlení, kdybyste si chtěli večer číst, což už byste mohli v Babylonu, tak byste museli pracovat 50 hodin, abyste vylisovali dost na to, aby vám olejová lampička sezamového oleje hodinu hořela. Teď to zkrátím, dneska to nestojí nic, zejména pokud používáte úsporné žárovky. Takže v dnešní době je hodina umělého světla, hodina energie, 43 200krát levnější než před 6000 lety. Další věc, kterou jsme si za to koupili, za všechno tu ropu a uhlí, co jsme snědli, je, že jsme obohatili lidstvo tak, že v roce 1820 nás bylo 94% populace, které, nebo nás, které žijí na této planetě,
jsme žili v extrémní chudobě, to znamená chronický hlad, kdy jsme nevěděli ne, co budeme zítra jíst, ale jestli vůbec budeme zítra jíst. A v dnešní době se to celé zvrátilo a místo 10% bohatých lidí, který každý z nich byl mimochodem chudší než váš nejchudší důchodce dneska. Jo, i Karel IV. Neměl, nikdy v životě nevyzkoušel sushi třeba. Nikdy v životě neviděl žádný film a jeho hudební repertoár ve srovnání s tím dnešním, kde máte úplně všichni všechno všude, kam se podíváte, doslova na špičkách na dlani, tak dneska trpí hladem, chronickým hladem, pouze 9,6% populace. Renomované instituce, to je další dobrá zpráva, renomovaná instituce predikují, že se všichni dožijete toho momentu, kdy na naší planetě skončí chronický hlad a v roce 2030 bychom měli být schopni nasytit tou naší ekonomikou úplně všechny lidské bytosti. Trošku nám do toho hodil vidle COVID, ale i COVID nás vlastně zpomalil o nějaký 4 roky, takže to nebude v roce 2030, ale v roce 2034, podle odhadů. Co je na tom pozoruhodné je, že nejen, že jsme bohatli, ale ještě navíc, kdyby to bylo tak, že nás je čím dál tím míň a těch míň a míň lidí by mělo víc a víc zlata a bohatství, protože by se to lépe dělilo, tak naše populace roste tímto způsobem a naši chudí klesají tímto způsobem. Povedlo se nám něco, o čem si myslím, že by nikdo z nás neměl odvahu ani snít. My ekonomové, nebo vy ekonomové, víte, že ekonomie začínala jako dismal science, jako depresivní, temný obor, protože Thomas Malthus přišel s tím, že čím víc nás bude, tak tím méně budeme mít jídla, protože pole vyprodukuje jenom jistý počet obilí a když nás bude 200, tak budeme muset mít půlku z toho, kdyby nás bylo 100, což vedlo k válkám. Tak, tady takhle vypadá teda ještě exaktněji počet nás lidí na této planetě. Mnozí mají pochopitelně oprávněné obavy z toho, že to bohatství není rovnoměrně rozděleno, a to je pravda. Nicméně, zase se vracím do toho roku 1800, takhle vypadalo rozdělení lidí na této planetě. Tady je linka extrémní chudoby, to znamená, drtivá většina lidí žila neměla dost nutrientů na to, aby byla schopna udržovat dlouhodobě svoje tělo. V roce 1976, to jsem se narodil já, se to začalo lepšit a vidíte, že tady je západ, tady je jihovýchod, ale už se ten, tomu se říká mimochodem mezi námi ekonomie a statistiky a sociologii, slon, jo, když se na to, je to takový trošku jako exuperovský, když se na to podíváte z boku, tak to vypadá jako slon, protože tady, kdybych to dotáhnul, tady jsme my, tak to tady má ještě takový jako chobot nahoru. V roce 2013 už drtivá většina populace žije v dostatečném blahobytu na to, aby měli dost jídla. Tady konec konců vidíte i Giniho koeficient, který se posouvá. Za pouhých 10 let se nám Giniho koeficient posunul k větší rovnosti příjmové distribuce. Tady to je jeden z mých oblíbených tabulků, tady na to vždycky poprosím, když je čas nějakého studenta, ať si zahraje, nebo studentku, ať si zahraje na analytika, tak chcete si to někdo rychle zkusit, kdo to rychle přečtete? Mám někoho vyvolat? Začneme tady. Je to mimochodem zajímavá statistika, tady tím opravdu my s mojí ženou si večer často místo Netflixu pouštíme moje prezentace. A povídáme si o statistikách a hrabeme se v tom, vřele doporučuju, z mnoha důvodů, že jí to za chvíli přestane bavit. A 60% za těch 36 let, svět zbohatl o 60%,
Čína o 830, Evropa o 40, Indie o 223, Rusko o 34, Amerika a Kanada o 63%. Takhle vypadaly ty nejbohatší z nejbohatších. To znamená, tady je top 1%, jak to všichni ty Occupy Wall Street kritizují. Tady to je procenta z 1%, tady to je setina z 1%, tady to je tisíce, tady to je opravdu pár lidí na planetě. Jsou opravdu to krem de la krem, ty nejbohatší z nejbohatších. Tak ty v Číně zbohatli, vidíte, že bohatnou rychleji než chudí všude na světě. Jedinou příjemnou výjimkou je Evropa, kde sice bohatí také bohatnou rychleji než průměr, ale ne o tolik. Tady je i hezky vidět rozdíl mezi Evropou a Amerikou, nebo Severní Amerikou, kdy vidíte, že Severní Amerika roste sice rychleji než Evropa, ale nespravedlněji. No a tady máme, tady to jste vy a já, nebo ne, tady to jsme přímově vy a já, a tady to je nejchudších 50%, to znamená půlka populace, ale ta chudší. Tady to je střední třída, jak se lepší, a tady to je lidi, co dělají v energetice. A vidíte krásnou věc, možná jste si, už jste si to někdo všimnul, všude se bohatne, kromě Ruska. To je snad jediné místo na světě, já jsem to tady měl říct před těma volbama, co? Jediné místo na světě, kde chudí schudli. A zároveň je to jediné místo na světě, kde je vidět krádež v makročíslech. Ruský oligarchové zbohatli o 25 000%. Srovnejte s čínskýma, s indickýma a s americkýma, kde ty bohatí bohatli, ale táhli sebou aspoň trošičku i ty chudí. V Rusku bohatí zbohatli tím, že okradli své chudé. Takže to je jenom taková politická vsuvka. Tady to asi přeskočím. To je jenom argument pro existenci ducha. Roger Penrose, což je tady ten člověk, který dostal Nobelovku před 3 lety, určitě ho mnozí znáte, je to jeden z nejznámějších fyziků na světě, se dal tu práci, že spočet, jak pravděpodobné by bylo, kdyby z náhodného toho prvního slajdu chaosu hmoty, aby náhodně vznikla tak sofistikovaná realita, aby umožnila vůbec pořádání takovýhle konference. A vyšlo mu to... (10/10^123). Jinými slovy, to je Googleplex, to znamená, to je 10 a tady by bylo 123 nul. 10/123 nul, to je Googleplex, je 10 na 100, ne, teda 10 na 100 místní číslo, my na to nemáme moc dobrý slova, a tady to je větší než Googleplex. Mimochodem 10/80 je počet atomů ve vesmíru. Takže se na tohle číslo vykašleme. Tady jsem nakreslil, nebo napsal to číslo, to zase vypočítali. Jiný astrofyzik, pravděpodobnost, že náhodně vzniknou hvězdy. Hvězdy jsou jedny z nejprimitivnějších vesmírných objektů s velice jednoduchou fyzikou. Uvnitř, nebo jednoduchou, ano, relativně jednoduchou, pravděpodobnost, že se vesmír sám od sebe stvořil tak, aby byl schopen náhodně vytvořit hvězdy, je tadleta. No a z toho můžu hezky teologicky vyvodit, že tady to je pravděpodobnost toho, že to nevzniklo náhodou. Takže má-li být člověk vědec, musí vždycky zvažovat obě varianty a nezaměřit se jenom na tu jednu, která sice je možná, ale ne moc pravděpodobná. Tak, to je jenom tedy k tomu, že s nejvyšší pravděpodobností stvoření má smysl, má ducha.
No a tady to jsou další takové věci, které jsme si koupili za všechnu tu ropu a za všechnu tu námahu, kterou jsme do toho za poslední 200 let. Tady je počet lidí, který umí číst. Tady je počet dětí, které umírají při porodu. To bylo vždycky za všech civilizací, to bylo 50%. Ať už to byly Aztékové, Babyloniané, mnohdy u toho umírali i ženy. Dnes je to věc, která se vůbec, tady je turismus, tady máte, kolik matek umírá při porodu, kolik doktorů máme a tak dále a tak dále. Tak a teď už se dostaneme hezky do našeho regionu, aby to bylo trošku konkrétní. Takhle se vyvíjelo naše bohatství, náš Čechoslováků, je tam jak Slovensko, tak Česká republika, zhruba od revoluce. Co je na tom nejzajímavější, je Irsko. Švýcarsko není nejbohatší zemí Evropy, nejbohatší zemí, která není Lucembursko a Liechtenstein, to jsou země, které nemají moc velkou zemi, je Irsko. Několika desetiprocentami bohatší, desítkami procent bohatší než Švýcarsko, který Irové předběhli v roce 2015. Proč si vytahuju Irsko? Je kvůli tomu, že když si to Irsko takhle vysledujete do těch raných 90. let, tak nevím, jestli je přeze mě vidět, tak je to trošku depresivní, ale ne moc. Vidíte, že Irsko na tom v roce 1990 bylo skoro stejně jako my. Jo, Česká republika je ta světle zelená, Irsko je tmavě zelená, Irsko v roce 1990 bylo kousíček nad náma a podívejte, co ze sebe udělali. I tak jsme na dosah průměru Evropské unie, co se týče HDP na hlavu. Tady to je zajímavá statistika, tady to je úroveň HDP na hlavu, my to máme někde kolem 40 tisíc dolarů na hlavu v paritě kupní síly a na tady té ose je, jak jsou s tím lidi spokojení, ne teda ne s tím, jak jsou lidi spokojení s životem. No a my jsme tady. Jinými slovy, Česká republika je jak bohatší, tak šťastnější, ale vlastně Polsko, které je trošku bohatší než vy, tak ty lidé jsou méně šťastní. Jinými slovy, vy z méně penězi jste schopný udělat víc muziky, udělat víc radosti. Tady to je logaritmická škála, jak jste si určitě všimli, tamhle dole. Ve skutečnosti, kdyby to nebylo logaritmizované a bylo to normálně rozdělené, tak to vypadá takhle. Vidíte, že když zdvojnásobíte roční příjem z 50 tisíc na 100 tisíc, tak nárůst spokojenosti už je téměř nepoznat. Je to už jako neefektivní. Zvyšovat si tolik příjmu, aby bylo člověku o trošičku líp, je nenutný. Navíc máme země, my jsme někde tady, navíc máme země, které jsou dvakrát bohatší než my, ale jsou méně šťastní. Nám vlastně v ekonomii nejde o tohle, ani v životě nejde o tohle. Jde v životě, jestli o něco, tak jde v životě o to, jaký jsou vlastně lidi spokojení. Tak a teď už se dostáváme k tomu jídlu, k té energii. A jsme tady neefektivní, protože je mi vedro. Takže šmankote. Takže zase tělo, duše, duch. Takhle vypadá, to je asi graf, který všichni důvěrně znáte. Takhle vypadá, to jsem vlastně konec konců jednou ukazoval. Tady je jenom zajímavý, že nukleární energie nás, tak já sám neříkám nic novýho, nás nespasí. V současnosti představuje 6% zdroje energie a furt i v roce 2021 jsou to furt normálně dřevo, uhlí, ropa a zemní plyn. To vypadá depresivně, dokud se nepodíváte na úplně samotný konec, kde to trošku vypadá, že se to, že to píkuje. No a já když to jakoby zvětším, ten pík, tak zhruba od roku 1977, zase si to můžete zapamatovat jednoduše, protože jsem se v ten rok narodil, to začalo být trošku lepší, respektive už nám energetické nároky nestoupaly.
začali se tak trošku, tady to černé je cena ropy. Vidíte, že tam je nepřímá úměra, pochopitelně čím je ropa dražší, tím se méně používá. Tady to je zajímavý, jsem dlouho hledal, až jsem to dlouho našel. Takhle to vypadá ve Švédsku od roku 1995. Takhle rostlo jejich bohatství a takhle rostlo, respektive v případě Švédska, klesala jejich nárůst energetické náročnosti. Takže Švédové za těch 25 let zbohatli o, nevím co, bratru 60% a přesto na to potřebují míň jídla, míň těla. A tady to je ten rozdíl, to je právě to, co se děje s naší ekonomikou, že se stěhuje z tělesných, hmotných hodnot do hodnot nehmotných. Takže my jsme furt schopní růst v HDP, aniž bychom používali víc energie. Tady to je celková energie. Takhle to vypadá ve Švýcarsku. Respektive víte, co tady vám vlastně ukážu trošku, když se člověk hrabe ve statistikách, jaký orgasmus z toho může být. Ještě před týdnem to vypadalo takhle a mezi tím konkrétně teda dneska ráno jsem se shodou okolností na tu statistiku koukal a oni to updateovali v rok, tak tady to se mi stalo, takhle to vypadalo, moje prezentace vypadala včera večer takhle a dneska ráno, to je furt Švýcarsko. Jo, tak tohle se vám takovýhle orgazmičky můžete mít, když se hrabete denně ve statistikách. No a konec srandy, takhle to vypadá v České republice. Je to furt lepší než tady, když jsme spotřebovali, nám energetická náročnost rostla rychleji než HDP. Já nevím, jestli znáte Šimka a Grossmana z dob Československa. To je ta sleva zadarmo. No, my jsme si za 200 korun koupili 100 korun, když to trošku přeženu. Až v roce 2004 jsme to zlomili a už i dnes se naše hodnota HDP odpoutala od energetické náročnosti, spotřeby, nicméně ta nám stále roste. Tady jsem dal Slovensko, tady jste na tom trošku líp než my, takže vám gratuluju, ale nejlíp jsou na tom Poláci. Budeme-li hovořit o Polsku, můžeme skutečně hovořit o malém, velkém evropském zázraku. V Polsku zbohatli od 95. roku, furt jsou chudší než Češi, ale bohatnou rychleji, o 170%. A jejich energetická spotřeba vzrostla o 20. Je to mimochodem pro ty z vás, kdo se o to zajímají, tak je to i importovaná nebo exportovaná energetická náročnost. Jo? To znamená, když je ta energetická náročnost exportovaná do Číny, tak je to tady vidět. Takže opět mějte na mysli to, jak se nám ekonomika, jak nám roste v duši, která je nehmotná a pomalučku stagnuje nárůst těla. Je to trošku vidět jako na lidské bytosti, nám taky roste tělo do nějaké vejšky, ale duše nám roste dál. A kdo trvá na tom, aby mu rostlo tělo a furt ho krmí, tak mu bude taky růst, ale ne do vejšky, ale do šířky. Je to hezky vidět, tohle to odhmotnění je hezky vidět i v tom, jak pracujeme, já nevím, jestli to vůbec říkat práce. Se podívejte na sebe, jo, třeba, nebo na mě. Jo, my jakoby teď pracujeme. Jo, ale všichni sedíte v teple, máte k dispozici nekonečné množství vody, kafe, je vám nikoho nic nebolí, takže takhle my pracujeme. Jo, kdyby nás viděl Jan Amos Komenský, tak by došel k závěru, že máme odpočinek. Naopak, kdyby viděl, jak pracujeme na zahrádkách, nebo na kole, nebo lovit, nebo já třeba peču chleba, nebo někdo se chodí nechat mučit do těch místností, tak by si myslel, že pracujeme. Ale my odpočíváme. Takže tam došlo, já tomu říkám, homeopatizace práce. Jo, když je toho moc, tak vás to zabije, ale když je toho málo, tak je to léčivý. Jo, takže vy si taky vypěstujete pár rajčat, které jsou mimochodem téměř nekonečně drahý. Jo. Někdy si spočtěte svoji hodinovou mzdu do těch vašich rajčátek, co máte na zahrádce. Jo. To jsou nejdražší rajčata, ale je to tak jako hezký, protože se máte od toho, člověku dělá dobře, když má špinavý ruce od hlíny.
Takhle se skutečně pracovalo v Babylonii, tady to je Gilgameš, epos o Gilgamešovi, takhle se pracovalo ještě před 300 lety, takhle se pracovalo před 100 lety, takhle se pracuje dneska. Tady to je opravdu fotka z toho, když jsem si tu prezentaci připravoval, takže tady jsem takhle pracoval. Dělá někdo z vás něco rukama, nebo jako živí se někdo, nebo je, dělá někdo z vás něco rukama, co se pak jako dá prodat a živí to vaši rodinu? Jsem si to myslel. Jo, takže vy už dávno se v životě nepracovali. My to tělo máme na ozdobu. A na lákání opačního pohlaví, anebo stejného na lákání pohlaví. Že vidíte, jak i práce se přesunula z hmotný práce. Jo, je to jako kdybych dneska přišel, já nevím, do banky nebo k vám k firmě a řekl, hele, zaměstnejte mě, podívejte, jak já dělám skvělý dřepy. Jo, a kliky a unesu 65 kilo. Takhle to bude vypadat za chvíli s tím, když přijdu s CVčkem někam a řeknu, já mám vystudovaný Harvard, tak za 10, za 20 let to bude vypadat stejně absurdně, jako kdybych tam začal dělat dneska v dnešní době kliky. Proč? Protože tohleto nahradili stroje, nejdřív to byly jiní lidi, zvířata, děti, ale pak to nahradili stroje, takže dneska vlastně my jsme se vyvinuli v civilizaci, která nepotřebuje svaly. It's like nice to have, ale jako nemusíte. Můžete vážit 600 kilo a dělat vaší práci. Nebo takhle, kdo z vás by nemohl dělat tu práci, co děláte, kdyby vážil 800 kilo? Taky jsem si to myslel. Ale děkuju za tu hubenost, dobře se na to kouká. Tohle to za chvíli nahradí umělou inteligenci. Nahradí umělá inteligence, stejně tak, jako naše těla nahradili kdysi stroje a stále nahrazují, tak teď se nám to děje na úrovni duše. My jsme vyevakuovali tuhle dimenzi do téhle dimenze, proto se vzděláváme, proto chodíme na konference. A moje odvážná hypotéza do budoucna je, že za chvíli budeme muset evakuovat i toto. Tohle je obsazený, tohle se obsazuje. Takže tu část práce, která je opravdu vaše, která je nenahraditelná, originální, tak na to se soustřeďte, protože všechno ostatní bude cugrunt. Tady několik grafů, jenom abych to demonstroval. Takhle klesá manufaktura z 35% na míň. Takhle vypadá práce v zemědělství. V roce 1400 téměř 80% naší energie bylo věnované tomu, abychom se vůbec najedli a pracovali jsme rukama. Dneska jsou to 1-2%. Zkrátila se nám pracovní doba na polovinu. Chodíme dřív do důchodu. Pracujeme spíš v duševní než materiální oblasti. To je to stejný. Jo, a je taky skoro jedno, jestli jste muž nebo žena. Což před 200 lety by fakt jako rozdíl byl. Dneska 99% zaměstnání, už protože nejsou fyzický, nám se vlastně feminizovala, ekonomika prošla feminismem a umožnila vlastně takovouhle zapojení. Půlku pracovní síly jsme nemohli využít, protože ta ekonomika neuměla použít mysl, uměla používat jenom svaly. Muži v průměru mají svaly výdržnější. Ale to říkám taky kvůli tomu, že předevčírem vyhrála Claudia Goldin Nobelovu cenu za ekonomii. A ta se právě, to je její graf, ta se tímhle tím právě zabývá. Zase manufaktura dolů, finance, insurance, real estate nahoru. Tak, konec prvního dílu, akorát mi to vyšlo. Teď to teprve začne být zábavný, protože se dostaneme ke Kardašově škále. Znáte někdo Nikolu Kardaševa? Jeden? No takže to opravdu pro většinu z vás bude nový, tak jsem splnil svůj cíl teda. Není to Kardašova řečice, není to Kim Kardashian, je to Nikola Kardašev, který se snažil odpovědět na Fermiho paradox. To je pan Fermi. To už jste slyšeli, ne? O Fermiho paradoxu. Můžu poprosit, kdo slyšel o Fermiho paradoxu? Tak, to už je dobrý. Fermiho paradox spočívá, tohle to dělají fyzici po večerech, spočívá v tom, jak je možný, že jsme ve vesmíru sami, my jsme relativně nová sluneční soustava, pouze 4 miliardy, 4,5 miliardy let stará,
10 miliard let měl vesmír na to produkovat civilizace lepší a víte, že tady 1 miliarda let dělá celkem rozdíl. Jo, my jsme se dostali od prvobytně pospolní společnosti až sem během 6 tisíc let. Dokážete si představit, kam bychom se dostali během 100 let, nebo milionů let, nebo miliardy let. Takže jak je možný, že se tady nedějou hvězdné války, že nad náma nelítají vetřelci, nebo mimozemská civilizace. A je to seriózní otázka, i když mě to pochopitelně baví, i kvůli tomu, že mám rád science fiction, tak tady to je vědecká část science fiction. Takže Nikola Kardašev na to odpovídá takzvanou Kardašovou škálou, kde vlastně nám nabízí možnost zamyslet se na naší civilizací z mnohem větší perspektivy. Civilizace typu 1 je, a měří to energii, což jsem si myslel, že bude pro vás zábavný. Takže kolik energie dokáže daná civilizace zpracovat? Takže civilizace typu 1 dokáže zpracovat veškerou energii, která dopadá na jejich vlastní planetu. Solární i uhlí, i ropa, asi vám neříkám nic jiného, je jiná forma solární energie, která... My vlastně jsme dost primitivní, k tomu se dostaneme za chvíli. Civilizace typu 2 dokáže sklidit veškerou energii své nejbližší hvězdy, v našem případě Slunce, protože Slunce svítí pochopitelně v tororozměrném prostoru všemi směry a na nás, na Zemi, dopadá jenom miliardtina miliardtiny energie. Všechny ty náčrtky, co jste viděli o našem solárním systému, jsou neskutečně mimo škálu, protože kdyby byly v škále, tak by se nevešly do žádné učebnice. Takže kdyby Slunce bylo takhle veliký, tak Země bude 72 metrů daleko, takovýhle malinký zrnko prachu, který je od Slunce téměř neviditelný. A všechna ostatní energie jde vniveč. To Slunce svítí doslova do písmene Pánu Bohu do oken. Takže kdybychom byli schopni kolem Slunce postavit takzvanou Dysonovu sféru a přetáhnout tu energii na Zem, tak máme vyřešeno na několik tisíc let. Ale ne víc než několik tisíc let, protože civilizace typu 3 dokáže sklidit energii veškerý z celý své galaxie, v našem případě Mléčné dráhy. Jako vlastně z fyzikálního a filozofického pohledu nemáme problém, protože jestli je něčeho ve vesmíru strašně moc, tak je to energie. Dokonce to ani nevychází žádným teoretickým fyzikům, proto jsme si taky museli pomoct černou hmotou a černou energií. Ve vesmíru je víc energie, než odpovídá Einsteinově teorii. Takže teď je jenom o tom, jak to sklidit. Tušíte někdo, kde jsme my jako lidé? Prosím vás, těch 8 minut to je Make 45, nebo je to včetně diskuze? Takže já končím. Takže my jsme, budu vás zapínat, my jsme civilizace typu 0. My neumíme zužitkovat ani energii, která nám dopadá pod nohy. Jíme, pálíme mrtvý zvířata, mrtvý stromy. Jsme civilizace 0,73, ale během 100 až 200 let, Dyson tvrdí 200 let a tak dále, bychom, tato planeta by měla přejít na civilizaci typu 1. Ta umí využít tolik přesně energie dopadá na planetu. Budeme mít, co je pro nás důležitý, že budeme mít planetární instituce, kdy se budeme koordinovat ne jenom jako Slováci nebo Evropská unie, ale naučíme se koordinovat celoplanetárně a bude to a tak dále. Cože? Everything is awesome. Takhle vypadala civilizace 0.1, takhle je civilizace 0.5, to je doba, kdy žil Adam Smith, a dnešní doba je civilizace 0.75, tady to přeskočím, to je Leviathan. A my se stěhujeme, jako vlastně naše duše se už stěhujou z tohoto světa na virtuální svět nekonečného internetu. Takhle to vypadá s cenou, při všem tom marazmu z inflace si vždycky pustíte tohle, anebo si pustíte tohle. Mobilní telefony jsou dnes mnohem levnější, než kdy byly. Vzpomínáte si?
To bylo dražší, než je dnešní nejdražší iPhone. No a teď už jenom opravdu stručně, co se týče budoucnosti, časopis The Economist si dal tu práci, že spočítal, kdy měl skončit svět podle všech možných aztéckých a jiných civilizací. Tak vidíte, že jsme skoro všechno přežili. Jenom majský kalendář věštil rok 2012 a nějaký Ragnarok nemá konce. Ale jinak všechny předpovědi, co jsme měli jako to zabalit už dávno, tady jsou svědci Jehovovi, ty to měli na několik pokusů, tak se nesplnili. Takže opět se dostáváme k tomu mému, kam to vlastně všechno spěje. Závěrečný slide, je to tak. Alfa je první písmeno řecké abecedy, omega je poslední písmeno abecedy. Francouzský filozof Thierry de Chardin hovoří o omega point, bodu, kde lidstvo vyčerpá všechny možnosti a stane se maximálně dobrým někdy v budoucnu. A já se teda soustředím jenom, tu prezentaci budete mít pochopitelně k dispozici. Ray Kurzweil, předpokládám, že ho mnozí z vás znáte, ten hlavní mozek Google a za umělou inteligenci a za machine learning a lingvistickými modely, má následující úvahu, že lidstvo vlastně se rozroste tak, že budeme žrát hmotu a tu hmotu zinteligentníme. Jinými slovy, tady to je inteligentní hmota, tady to je tupá hmota, ta nemá žádné senzory, neumí nic počítat, jenom tam stojí, má jenom jednu funkci. Tady to už je celkem inteligentní hmota. Takže my spíš než energii budeme potřebovat hmotu, kterou sežerem, protože exponenciálně, až se na to přijde na nějaký nanoroboty, tak Ray Kurzweil tvrdí, že Zemi si sežereme během 2,5 dne, to je, takhle to chodí s exponenciálním růstem, s tím se už asi setkali, to je pěkná mrcha. No a pak už nebudeme mít do čeho spát tu svoji duši, takže pak teda obsadíme měsíc, napojíme ho logos spermatikos, sežereme měsíc, oplodníme jej inteligencí, jeho hmotu, no a půjdeme dál a dál a dál a až takhle sežereme celý vesmír, vesmír se probudí v neskutečnou komputační jednotku a Ray Kurzweil, když se někdo zeptá, jestli existuje Bůh, tak odpovídá, ještě ne. Tady to jsem našel vedle v Prahy, takže tím bych vás tady chtěl opustit. Duch de durch. A teď doufám, že už ta povídka od France Kafky dává smysl. Dostaneme se do bodu, kdy už nebudeme potřebovat žádného koně a kdy budeme čisté duchovní bytosti. Vážené pány a dámové, děkuji vám za pozornost. Dámy a pani, tak toto bol fantastický vrchol dnešnej konferencie. Samozrejme ešte nekončíme, lebo si od toho nášho speakera ešte vyťahneme pár odpovedí na otázok, teda pár odpovedí na otázky. Ja som veľmi rád, že keynote speaker bol zaradený na záver konferencie a ten dôvod bol veľmi nielen kvôli tomu, aby ste tu zostali, aby ste neutekli domov, a hlavne preto, aby ste nešli domov s ťažkými otázkami, aké budú ceny energie pre budúci týždeň a budúce obdobia. Ale aby ste išli domov s tým a sa zamysleli nad filozofiou svojho ducha. A to verím, že naša prednáška dnešná vám potvorila otázky a budete mať celý víkend nad čím uvažovať. Pán Sedláček, vy sa v svojich knihách veľmi často zaoberáte ekonomikou, náboženstvom a etikou. Aký je teda vzťah medzi týmito troma bodmi? To je krásná otázka. Já jsem tím tak trošku odpověděl, já jsem se vlastně, tady to je nový, to neznáte ani vy, musím teda pochválit pana kolegu, akademicky vyššího než já, protože pan je docent, já jsem pouze dvojitý doktor, takže to je vyšší karta. Velice pečlivě, tak jsem si říkal, že pro vás připravím něco nového. Takže v té ekonomii dobrá a zlá jsem to nějak jakoby lepil dohromady duchovno a ekonomiku. Tady už to je podle mě prorostlý jak krkovička. No, můžeme pokračovat ďalej. Americký prezident Donald Trump sprísnil deglobalizaci svým známým výrokom America First a zavedením vlastně ochranářských opatrení. Otázka znie, kam bude smerovat svět v tomto deglobalizačnom trende? Ty deglobalizační výkyvy se dějou, ale celkově řečeno,
ta naše civilizace nemůže jít jiným způsobem. I kdybychom si dneska schodili atomovou bombu, tak za 200 let budeme zase na tomhle bodě a budeme pokračovat dál k planetární civilizaci, která bude schopná se koordinovat. Jo, dneska, kdybychom tady našli malý nemluvně před dveřma hotelu, tak už máme, na Slovensku máte tak vycvičený exoskeleton, ve kterém máte svoje křesťanství, už to naše křesťanství ani tak není v srdci, jako kdysi, ale to naše křesťanství, ta naše křesťanská víra je v exoskeletonu. My máme prostě, takže já když tady najdu dítě, tak já zmáčknu jeden čudlík, nestojí mě to ani čas, ani peníze, a exoskeleton se o to nemluvě postará líp, než bych se byl schopný postarat já. Před 300 lety bych musel mít morální dilema, jestli teda na to dítě kašlu, nebo jestli se na něj postarám, jestli dá. Dneska už ani nemám tu možnost, já bych si to dítě ani nemohl nechat, jako i kdybych jako 100krát chtěl, protože na to máme exoskeleton, který je křesťanský. Ona za chvíli bude neděle, takže budete mít odškrtnuto trošku kázání. Teďko, když si vzpomenete o jedno podobenství Ježíš, který říká, že na konci dob bude lidstvo při posledním soudu rozděleno na kozly, na zlí a na berany, na hodný. A ani jeden z nich netuší, čím se o to zasloužil, že jdou do pekla, a čím se za to zasloužili tyhle, že jdou do nebe. A Ježíš jim říká, no já jsem byl nahatý, a vy jste mě oblíkli, já jsem byl nemocný, vy jste mě vyléčili, já jsem byl hladový, a vy jste mě nakrmili, vstupte do mého království. A oni říkali, ale kdy jsme tě nakrmili, kdy jsme tě... No a kdyby se to dělalo dneska, tak by řekl, no ne vy, ale váš důchodový systém. Ne vy, ale VZP, jsou to vaše peníze, vy jste je nedali dobrovolně, ale to je jedno, jako chudej byl nasycen. Takže tenhle, ale kdyby to bylo dítě ze Sýrie, nebo, já nevím co, z Nigérie, kde ten exoskeleton ještě nemáme dorostlý. Jinými slovy, abych byl stručný, my máme exoskeleton, nebo zákon, nebo to, jak se chováme, to je ta duše Slovenska nebo České republiky, máme vybudovaný celkem dobře na úrovni státu. Jo? Tam už neřešíme, jestli teda se budeme znásilňovat, prostě nebudem. Ani o víkendu, ne. Prostě nebudem to dělat, už to nikdo neřeší, už to jako nikoho nějak moc netrápí. Nebudem se vraždit v rámci Slovenska. Teď se o to pokoušíme v rámci Evropy. Jde nám to tak, jak vidíte. Dobře. Ale ještě to nemáme na úrovni celého světa. Ja teraz urobím trošku reklamu pre vašu poslednú trilógiu, ktorá mala názov Druhá derivácia touhy 1, 2, 3. A ak sa pozriete na tento stôl, tak sú tam originály týchto kníh. A keďže nemáme čas na to celé čítať teraz v rýchlosti, tak vám urobím krátky úryvok z jednej z tých kníh. Veľa filozofov a ekonomov sa na kapitalizmus pozerá ako na monštrum, ktoré je potrebné silnou rukou štátu skrotiť, ako tvrdí anglický filozof Thomas Hobbes. Inak by sa ľudia v tvrdej konkurencii povraždili. Aj Marx považoval kapitalizmus za monštrum silné a efektívne, ale nespravodlivé. Vy tvrdíte, že jadrom problému je túžba človeka po súťaživosti. Vo finančnej kríze americký štát znárodnil hypotekárne banky a trhy sa radovali. To bola situácia, kedy politici zvíťazili nad trhmi. Financial Times krátko na to uviedol, znárodnenie viedlo ku globálnemu rastu chuti riskovať. A prečo nie? Veď výnosy sú súkromné, a rizika kryjú daňoví poplatníci. Nabúra sa teda paradigma kapitalizmu. Vzniká otázka, privatizovať a deregulovať, alebo zoštátňovať a regulovať? Takhle. Ten Kardašev má zajímavou věc, ke který jsem se nedostal. Důvod, proč jsme ve vesmíru sami, je pravděpodobně to, že ty starší civilizace, vyspělejší než jsme my, se zničily sami. Že neprošli takzvaným velkým filtrem, great filter, a těch je několik. Jeden z nich je třeba objevení Uranu 92. My jsme skoro neprošli tímhle civilizačním filtrem. Víte, jak málo chybělo, že jsme se tady všichni vynukovali a dneska se toho opět bojíme. Takže jeden civilizační... Představte si, jak by to vypadalo, kdyby naše duše, naše schopnosti, přerostly našeho ducha a kdyby jsme objevili jadernou energii ve středověku. Tady na to krásně se ptá náš Tomáš Halík, náš tím myslím, nás Čechoslováků, jestli můžeme všechno, co můžeme. My kdybychom měli silnější instituce, silnější svaly, než máme mozek, tak bychom se zničili. Takže to byl jeden civilizační filtr, kterým jsme aspoň na čas prošli a od té doby používáme nukleární energii víceméně k mírovým účelům, k výrobě 6% energie.
Druhý civilizační filtr bylo podle mého soudu zkrocení kapitalismu, které se nám povedlo. Já jsem se vám to tady snažil vlastně ukázat i na těch číslech, že jsme nám podařilo zkrotit. Taky jsme se opravdu mohli, taky kdybyste kapitalismus a demokracii instalovali do Mordoru, tak se povražděj. Ale my naštěstí jsme tuto nejsilnější zvíře, který jsme kdy vymysleli, jak říká sám Marx, můj nejneoblíbenější filozof, ale v tomhle tom má pravdu, že my jsme ho dokázali udělat tak, že nám klesá počet proletariátu. A ještě zajímavá věc, já jsem měl tuhle v Paříži přednášku před 3 měsíci, kterou jsem provokativně pojmenoval Capitalism does not destroy the environment. Takže třetí civilizační filtr je ekologie, to je otázka pro naší a příští generaci, abychom se u té veselé produkce neudusili. Takže ta moje přednáška se jmenovala Capitalism does not destroy the environment a podtitulek byl, víte jaký? As much as communism did. Jo, takže když máme dva reální systém, jak je vlastně možný, řekněte mi to, my jsme byli stejně československým komunismu, jsme v tom byli spolu, jak je možný, že ideologie, která měla tady napsáno chráníme společný majetek, dejte mi příklad většího společného majetku než vzduch, taky budu trošku zprostej, já jsem ve vás všech byl a vy jste byli ve mně, protože dýcháme stejný vzduch. Vzduch je takový jako hezký komunitární nebo komunistický statek, protože není moc dobrý, když si ho nechám. A to jsem potapěč, jo? Ale nebudu to vracet. To je můj vzduch a do toho vám nic není. Kým se vydýcháte? Tak, můžete položit další otázku. Takže tím jsem odpověděl, Jinými slovy, egoistický, zisk maximalizující, nekoordinovaný, necentrálně řízený, ideologií komunismu netrpící Finové se k svýmu společnému majetku chovali 10x lépe než jakákoliv komunistická země, která měla 20 000 komunistických komisí. Já se musím uklidnit. Která měla 20 000 komunistických komisí, které neměly na práci nic jiného, než prosazovat obecný blaho. Jaký problém by byl v 80. a to taky nebylo žádný rocket science, jo, to, že se nedal dechat vzduch, to malé dítě poznalo, že to je těma továrnama, co tam kouří, za to nemůžou jeleni, který procházejí údolím. Jo. A přesto nikoho nenapadlo, dneska se totalitní komunista probudil a řekl, dejte tam všude filtry, kreténi. Ani v Číně, jak je možný, že Greta není z komunistické Číny? Tak jako kdybych to viděl na papíře, tak bych si řekl, jo jasně, tady zelená revoluce přece musí přijít z komunismu. Přišla ze Švédska a ještě ty Finové se k tomu svému žaludnímu prostředí chovali slušnější než my, dávno předtím, než to bylo sexy. Dávno předtím, než se Greta vůbec narodila. Já teraz prejdem k sérii otázok skoro z reality a ze současného světa. Protože jsme měli ducha, nebo oni měli ducha. My jsme ho tady měli zničenýho tím, že tady měl ducha jenom, v Rusku má svobodného ducha jenom jeden jediný člověk. Všichni známe to proklatý jméno. Všichni ostatní jsou jeho služebníci, který musí konat, to byl ten slide, který jsem přeskočil, v politické teorii se tomu říká King's Second Body. Jo? Takže když Karel IV. Tady postavil Karlův most, tak nepostavil. Jo? Postavilo ho jeho druhé tělo, dělený z nás. Tady v Evropě nemáme žádného vůdce, dáváme si na to velký pozor, dávám často. Příklad Švýcarska, Švýcarsko velice vyspělá země, mají prezidenta, ptal jsem se asi 250 lidí, žádný Švýcar neví, jak se jejich prezident jmenuje, tak by to mělo vypadat. Dobré, prejdem na ty současné otázky. Viete, energetická krize nám ukázala, že neviditelná ruka Adama Smitha nefunguje, protože štáty poskytli miliardové pomoci. Funguje teda trh bez štátnej pomoci, alebo nie? Jaký je váš názor? Fungoval by dobře, kdybychom měli všichni dostatečně vyvinutýho ducha. Takže když si uděláme třeba exkurzi do Pána prstenů, tak elfové, kdyby měli kapitalismus a demokracii, tak si udělají a udělali si mír a krásné místo na žití s nulovým růstem HDP. Jo? Oni recyklovali i meče. Kdežto, kdybyste stejnou duši stejný zákony kapitalismu a stejný zákony demokracie nainstalovali do Mordoru, tak to tam pravděpodobně dopadne hůř než za vlády Saurona.
Takže my se musíme modlit, a to slovo modlit podtrhuju dvakrát, o to, aby náš duch byl vždycky trošku napřed, před naší duší, aby to, co můžeme udělat morálně, bylo vejš než to, co můžeme udělat technicky. A to se děje dneska, je to konec konců, jak jsem to tady poslouchal, velký téma, nejen pro vás, včera jsem přednášel pro Vienna Insurance Group, projížděl jsem si po nocích jejich ročenky, 90% musíme se starat o celou společnost, musíme být lepší, už nejde jenom o zisk, jde o celou společnost. V tej poslednej časti trilogie druhá derivácia touhy je celá jedna kapitola venovaná Európskej únie. Je tá Európska únia dneska kde si na pokraji a hľada svoju cestu ako ďalej? Alebo je to len nejaká zastávka po týchto všetkých krízach a smerujeme k nejakej fiškálnej decentralizácii, respektíve centralizácii s nejakým ministerstvom financií v Berlíne? Európska únia, hrozne krásna otázka. My jsme se v Evropě snažili sjednotit a milovat skrze křesťanské kázání, které jsme slyšeli celý středověk krásnýma básněma. Jan Zlatoustý, Tomáš Akvinský, Augustin, básníci nás tady každou neděli přemlouvali, abychom se lůbili, abychom se milovali svého bližního. A pak začalo pondělí a šli jste někoho vraždit, protože měli něco jinak, všichni uši. Takže otcové zakladatelé Evropy se rozhodli schválně, byť to byli všichni křesťani, Schumacher a další, vykašlat se na ducha. Já jsem si zase udělal tu práci, kterou můžete udělat, pochopitelně. Taky přečetl jsem si všechny preambule všech možných zakládajících sluz Evropské unie. Tam o duchovních hodnotách není nic. Na začátku, jenom aby nám bylo líp, cla, daně, tohle z toho HDP, už jako hned to šlo do techniky. Takže my jsme se vykašlali na ducha a de facto jsme vlastně vzali to křesťanské, teď když to trošku zhypíkuju, protože předpokládám, že mnozí z nás byli hypíci, když jsme byli mladší, já jsem každopádně hypíkem byl, zůstalo mi to v těch kalhotách. Tak make love not war byl recept na prosperitu a mír až do polovinu minulého století, kdy otcové zakladatelé přišli s geniální myšlenkou a řekli místo make love not war, což nikdy nefungovalo. Evropa byla skutečně krvavým kontinentem, to vám tady nemusím asi připomínat. Dneska máme míň válek, než jsme měli, míň lidí umírá na války. Ani druhá světová válka nebyla největší humanitní katastrofou v dějinách lidstva, pokud to budeme počítat na procento lidí, kteří v té době žili. Genghis Khan povraždil víc lidí než Hitler relativně vůči té dobové populaci. Takže otcové zakladatelé vymysleli celkem geniální trik a tady my ekonomové si teď můžeme pohladit srdíčko. Místo make love not war řekli make trade not war. Takže já se jako snažím ve svých snách se třeba dobojovat k Tomáši Akvinskému anebo k Platónovi nebo já nevím ke komu jinému a říct, hele, jestli chcete mírovou a prosperující společnost, kde se mají lidi celkem rádi, já bych totiž chtěl jako vymyslet slovo jako návidět se. Ne milovat, ne nenávidět, návidět, to stačí. Abychom byli schopni si potřást rukou, abychom měli stejný jazyk, stejnou měnu, stejný zákon a respektovali se na to, že když já si chci vzít tenhle ten váš mikrofon, tak se dohodneme na nějaký ceně, předtím bych vám ho ukradl. Takže jsem bych těmhle těm velikánům minulosti řekl, hele, víte co, my jsme na to teda přišli v roce 2048 po katastrofě druhé světové války. Jestli chcete mír a prosperitu a dobrou společnost, uhlí a ocel, vole. Taková blbost, víte, to by člověk jako nečekal, že to není ve velkých filozofických kázáních, ale že my ekonomové, my, který tady normálně úcty hodně respektujeme, takže obě strany se dohodnou. Takže receptem Evropské unie je stejná duše, mějme stejnou měnu, stejný aki komunitér, stejnou byrokraci, ale naprosto maximálně svobodný ducháci. Každý dělá přesně to, co chce. Nikdo vás nenutí dělat takhle zábavnou práci, jako je trávit pátky přednáškama o veškerenstvu. Keď jsme pri tom duchu, tak se nabídá otázka, alebo taká definícia, kterou vy v svojich knihách uvádzate, a vy definujete ekonomiku cez tzv. Tri ekonomické grácia. Prvým je svedomie, to sú zdieľané hodnoty, druhým je konkurencia, to je zdravá súťaž, trhová etika, a tretí je štát, to sú sankcie, donútenie a regulácia. Čiže otázka znie, aký by mal byť optimálny mix týchto grácií?
Aby byl ve společnosti řád, tak to hlídají tyhle ty tři grácie. My jsme na začátku transformace měli ten problém, že jsme neměli ani konkurenci a regulace byla sprostý slovo na začátku 90. let. Takže celá naše transformace stála místo tří nohou, stála jenom na jedné noze, na té morální. Takže je vlastně celkem jako úctyhodný, že jsme se nepostříleli, nepovraždili, že jsme všechno nevytunulovali. Zase můj optimismus. Já jsem tuhle minulý týden vymyslel termín, který se celkem stál virální v České republice, naivní pesimismus. A tím trpí drtivá většina československé populace. My jsme naivně pesimistický. Optimismus je mnohem blíž realismu než pesimismus. Pesimismus může existovat jen jako podmnožina optimismu. Tím neříkám, že člověk má skákat na všechno, na co vidí. Pesimismus má svoji roli, musíte vždycky zvážit všechny rizika a všechny možné scénáře. Nicméně, jo, představte si pro bytně pospolný době, kdyby byli všichni pesimisti a kolem letí srnka a všichni řekli, no, to nemá cenu. stejně ji nechytneme. Jako. Takže my jsme to ustali, jo, kdyby byly stejný nulový zákony, jako byly u nás v 90. letech v Holandsku, tak by to možná dopadlo různě. Takže, aby odpověděl na tu otázku optimálního mixu, Immanuel Kant říká, že nejlepší je, když je moralita ta svědomí. Jo. Takže já, abych udělal dobrý boty, které jsou kvalitní, tak je buď to budu dělat kvalitní kvůli tomu, že mám svědomí a můj děda mě naučil dělat ty boty dělat pořádně, aby se to nerozpadlo za 14 dní. Pokud to nemám, tak mě k tomu donutí konkurence, protože prostě mě vyplivne z trhu, protože budou dělat lepší boty za nižší cenu než já. A když ani konkurence nefunguje, jako nefungovala u nás, tak musí nastoupit regulace a říct, to třeba používáme u dětských výrobků, jo? Prostě do dětských hraček se nesmí dávat jedy. Tečka, žádnou konkurenční, jako vyzkoušíme, co teda ty děti snesou a co ne, tady jako nehrajem. Tady prostě ne, prostě žádný radioaktivní prvky v dětských hračkách nebudou. Tečka, nebudem tady soutěžit, tomhle s tom, budem soutěžit v barvách, ale ne jak málo jedu, je optimální. Takže takhle bych to seřadil, nebo takhle by to seřadil Immanuel Kant. A já ještě jedna otázka k té Evropě. Zastáváte názor, že ta Evropa je dneska preregulovaná a ztráca konkurenci voči Evropě, teda voči USA a Asii, alebo nie? Ne. Evropa je nejpokročilejší civilizace, která na této planetě kdy existovala. K nám zlíží všichni, včetně Číny, není tomu naopak. Podívejte se, kudy teče migrace, teče z východu na západ. Mimochodem, my jsme, ta naše civilizace, ta naše evropská civilizace, liberální demokracie, zvítězila jak nad nacismem, extrémní pravicí, tak nad komunismem, extrémní levicí. Vlastně tady se střetly, na tady tom území, se střetly tyhle dvě masivní hypertotality. Já si to představuji jako v CERNu, když roztočej prvky a velkou rychlostí do sebe srazí a pak sledujou, co jakoby zůstane ležet na zemi. Tak tady se vlastně nad náma, nad našima hlavama se srazil nacismus s komunismem a nevyhrál ani jeden. Na zemi zůstala ležet liberální demokracie, která přemohla jak nacismus a ještě navíc v jejich vlastní zbrani. Zbraň nacismu byla zbraň. Vymysleli si, že svět obsadí střílením olova do masa. My jsme jim rozbili držku, takže jestli máte někdo kamarády nacisty, tak by měli hajlovat před liberální demokracií, protože to je nejsilnější systém, který jsme udělali. A nad komunismem jsme taky vyhráli v jejich vlastní zbrani, což byla prosperita proletariátu. No, ale kolik lidí emigrovalo ze západního Německa na východního? Kolik lidí emigrovalo ze Švýcarska do Moskvy? No, viete, mne sa nabídza otázka, a myslíte si, že o 10, 20, 30 rokov zvíťazí Evropa nad moslimským svetom? Zvítězí, pochopitelně, z mnoha a mnoha důvodů. A taky si mimochodem všimněte toho, že Evropská unie je zajímavá entita. Mimochodem, my Evropané, mimochodem v dějinách civilizace je to jediný impérium, který má nejvíc svých nepřátel uvnitř. Jo, představte si, kdyby v Kongresu Spojených států amerických bylo 21% Amerikaspek skeptiků, kteří by tvrdili, že by to bylo lepší vrátit se k tomu, k konfederaci. To je vtipný, jo. A teď další vtip, jo, opozice v Rusku. A ještě další vtip, opozice v Číně. A což je taky mimochodem zajímavé, to je taky vlastně takové jako zpraktičtění jednoho křesťanského přikázání, miluj svého nepřítele. Což je těžký, to je jako, jak se říká anglicky, tall order, to je jako little bit too much to ask.
No ale my to tady vlastně děláme, my se to přetavili na něco trošku menšího a trošku praktičtějšího a je to návyť svoji opozici. Važ si svoji opozici, protože to je to, že jsme tak silní, je to, že tady není jeden duch, který, a nikdy to nedopadlo dobře, jo, ani Galadriel, když měla absolutní moc, tak sami víte, jak to dopadlo. A Gandalf, který byl ještě silnějším kouzelníkem než Galadriel a měl pevnější vůli, tak na prsten moci nikdy ani nešáh, protože i s tím Putin byl celkem, Orbán byl taky jako na začátku celkem rozumný, jo. A tohle, co se bude dít každému, i Havel s tím měl problémy, taky musel bojovat proti tomu, aby nezblbnul. Protože když máte dvě lodi, tím bych vlastně to mohl, to podobenství o dvou lodích. Jedna loď má totalitního kapitána a všichni na té lodi poslouchají jako software a kdo neposlouchá, tak mu useknou ruce, nohy a sní ho. Kapitán zavolí, jdeme doleva, všichni jako jeden muž a jedna žena táhnou doleva. Pak je loď číslo B, to je loď hippíků, loď bláznů, kde si každý dělá, co chce. Každou půl hodinu se střídají, jakože teď budete kapitán vy a za půl hodinu budu kapitán já. Každý kuchař musí mít názor na to, jestli je doleva nebo doprava. Chudák kuchař, jo, on tam na jim přijde, někdo z občanský společnosti říká, hele, budou volby, tak teď doleva nebo doprava, máme před sebou bouřku. A ten kuchař říká, já nevím, já umím dělat ryby, dělám ryby, aby byly čerstvý a tak dále a vůbec netuším, ale tak to seš teda špatný občan, když jako nejdeš k volbám, tak on si pustí nějaký TikTok, kde mu říkají, že teda v případě bouřky a zimu 14, tak řekne 14. Tak tato loď, ta loď bláznů, dojede do cíle rychleji a dřív, než ta totalitní loď, byť ta loď číslo B ani neví, kam pluje. Posuňme se trošku k realitě poslední dekády. Za poslední dekádu ekonomiky primárně rástly na dlh. Ekonomiky rástly na dlh. Nahromadili sa obrovské dlhy, bolo to kvantitívne uvoľňovanie, dobre, pred rokom a pol sa zmenilo, ale vzniká otázka, že respektíve v tých vašich knihách vy hovoríte, že všetky tieto rozpočtové pravidlá, to znamená kumulovaný dlh HDP, sú k ničemu a vy navrhujete úplne nové. Viete tam publiku povedať, že ktoré tie rozpočtové pravidlá by ste navrhli vy? No teď som to znova radil jednomu z vašich politiků. Tak třeba si vezmeme jedno fiskální pravidlo, že deficit roční nesmí být víc než 3%. Jo? To, zní to rozumně, akorát se z toho během několika let stalo něco jiného. Stalo se z toho, deficit do 3% je OK. Což je to asi tak, jako kdybyste vy měli dítě ve škole a řekli mu, nesmíš nosit horší známky než trojky a vaše dítě by to racionálně zhodnotilo a začalo nosit právě trojky. Jo, takhle jo, to, takže není žádný důvod v dobách prosperity mít 3% deficity, takže já jsem navrhoval, aby se růst a deficity sčetly, aby to byla konstanta. Jo, takže když je vysoký růst, musí být přebytek. Když je nízký růst, může být deficit. Takže dluh plus deficit by měl být třeba 5, jo, nebo 3. Takže když máte růst 3% HDP, musíte mít vyrovnaný rozpočet. Když máte růst 5% HDP, musíte mít 2% deficitu. A ještě k té Evropské unii. Všimněte si, že Evropská unie je snad jediná, já nevím co, silový sdružení států, který nemá imperiální ambice, ale zároveň ten model, který my jsme si tady před 70 lety vymysleli, by mohl fungovat na celý svět. My jsme se naučili žít chudý země s bohatýma, severní s jižníma, východní se západníma. Není to úplně jednoduchý, protože to jednoduchý by nemůže, to by nás zase jako nebavilo. Ale jako drží to pohromadě nějakým způsobem. A jaký jiný systém byste chtěli extrapolovat na jiný svět? Čínský? Ruský? Africký? Australský? Americký? Jo? Ten náš systém by uměl po úpravách koordinovat rozumným způsobem celou planetu. Takže to, co se tady teď děje, je naše velká zodpovědnost. My to tady v Evropě nesmíme, jak se to řekne spisovně, pokazit. Protože všechny oči celého světa hledí na nás. Zatím máme jenom jednu planetu, to víte,
Ale já teda, jak věřím v toho ducha, tak to nemůže skončit takhle blbě, jo. Ten film je moc dobrý na to, aby to skončilo za 20 let tím, že se všichni udusíme. Je na tom hodně práce, je to zadání, který musíme, čeká nás civilizační filtr, musíme na tom všichni makat. Zároveň myslím, že jsem trošku se snažil ukázat, že to možný je a že už máme nějaký výsledky za sebou a že v tom musíme pokračovat. Myslím, že ta naděje nám dá víc energie než gretina deprese. Byť si ji vážím, protože že to spopularizovala. A ten vesmír, jinými slovy, je příliš krásný na to, aby neexistoval nikdo, kdo se na něj bude dívat. No a já mám poslední otázku připravenou, zatím slajdo, nevím, či funguje, nefunguje, možná i nemáme čas a se těšíte na oběd. Posledná otázka je, má se Evropa bát Číny? Aká je rola Číny dneska v globálnom světě a vzťah Evropa-Čína? Totalitní režimy nemůžou v dlouhém období vyhrát nad těmi našimi, protože my jsme superiorní téměř ve všem, kromě jako jaderní energie, tam je to takový trošku, jako kdyby jaderní energie nebylo, tak tuhle otázku nebudeme ani pokládat. My máme, v přírodě taky funguje něco, nebo realita je udělaná tak, že tam funguje laskavost přírody. Kdybychom v roce 89 měli volbu, na konci komunismu, během revoluce, přijdu před vás a řeknu, hele, chcete bohatství a svobodu, anebo chudobu a otroctví? Tak to není těžká otázka. Kdyby to bylo tak, chcete svobodu a chudobu, nebo bohatství a otroctví, tak byste se nad tím museli chvíli zamyslet. Doufám, že by vyhrálo svoboda a chudoba, ale, nebo aspoň já bych to takhle volil, ale tohle z toho dilema my jsme nikdy mít nemuseli. Proč? Protože funguje laskavost přírody. Dobrý andělé jdou ruku v ruce a špatný andělé, jako je třeba chlast a kouření, jste si všimli, jdou taky ruku v ruce. Takže ta naše svobodná společnost byla schopná přečurat komunismus, když si přečtete komunistický manifest od Marxa Engelse, předpokládám, že jste to mnozí z vás museli číst a četli, tak on vlastně tvrdí, že kapitalismus jde zugrund a musí se zlomit násilně, že to nikdy dobrovolně nepůjde a musí se udělat krvavá revoluce a okrást část populace, abychom, a on tam má asi 8 bodů, který chce, všeobecné zdravotnictví. No, máme, a i bez revoluce. Povinnou školní docházku pro všechny bez rozdílu příjmů. A i to. Bez revoluce. Jo, takže to, co Marx myslel, že můžeme docílit pouze krvavou revolucí, tak my jsme docílili přirozeným korigováním a osedláním kapitalismu. A zároveň Harari hrozně hezky mluví o tom, jak jsme před 200 lety, jak se vám to tady ukazovalo, vymysleli novýho ducha. Za ten růst evropského bohatství nemůže ani technologický pokrok, tak jako něco, čemu Max Weber říká duch kapitalismu, tu knížku zřejmě už jste slyšeli nebo drželi v ruce, oni se všichni snaží vysvětlit, asi 200 vysvětlení na to máme, jak je možné, že jsme se odpoutali takhle od zbytku světa a táhli za sebou bohatstvím celý svět, včetně Číny, kterou táhneme do dneška. Protože Čína v roce 1000 byla nejbohatší zemí světa a byla technologicky mnohem vyspělejší než my, měli střelný prach, papírový peníze, to jsme tady ještě jako se tomu smáli tenkrát, měli lodě 10krát větší než naše, než byla loď Marca Pola a přesto neobjevili ani Austrálii, kterou mají jako za rohem. Jo. Ten náš systém podle Harariho objevil moment, kdy do té doby v dějinách filozofie až po Hegel, až po Kanta, všichni myslitelé, včetně Ježíše, Mojžíše, to měli tak, že prosperita a dobro jdou proti sobě. Vzpomenete si na Lazara, který šel do pekla jenom kvůli tomu, že byl bohatý, a ten chudák šel do nebe jenom kvůli tomu, že byl chudej, protože není možný být bohatý a dobrý zároveň. Snaž projde, jak to bylo, velbloud uchem jehly, než bohatý do království nebeského. Tenkrát tomu takhle všichni věřili, že to jde proti sobě. No pain, no gain, to znáte. A my jsme vymysleli systém, díky Adamovi Smithovi, Hayekovi a dalším, kde bohatství a dobro, ne úplně, to máme pochopitelně mnoho věcí, které je potřeba opravovat, to je zřejmé, ale ten trend
jde ruku v ruce a nad tady tím nemůže. To Čína se drží po hromadě mocí, který musí utlačovat své vlastní obyvatele, to jim bere šíleně moc energie. Takže čistě z energetického pohledu ten náš systém je mnohem efektivnější. To byla krásná veta na záver, ináč každá prednáška buď začíná alebo končí citátom, tak já si dovolím na záver citát Tomáša Sedlačka. By drinking beer, you are not just drinking beer, you are drinking culture. Takže to s tímhle si můžete do pátečního večera. Děkuju moc.